Dobrý den, dneska si uvaříme zeleninu v našem nádobí do mikrovlnné trouby. Opatřenou inovativní nanotechnologií. Petře, vítám tě v našem díle. Dobrý den, vaření zdar v televizi zvlášť. Já jsem ti chtěl ukázat, že v tomto nádobí si můžeš připravit i třeba kuřecí špíz. Teda? Pojď se ty fešáky. Škoda, že to necítíte. Kamaráde, paráda. 10 minut, 750 W a je to hotový. To je z mikrovlnky. Jasně, jasně. A proč? Všichni se divíte, proč mikrovlnná trouba. U nás na chalupě máme jenom jeden sporák a skutečně máme i mikrovlnnou troubu. Prostě tak to je. A když potom chci vařit oběd, tak se dostanu do stresu. Takže proto jsme našli naše nádobí do mikrovlnné trouby. Petře, poprosím tě, nakrajte zeleninu. Já ještě dotaz. Jsem kluk zvídavá, zajímá mě, jak jsi říkal, inovativní technologie. Tak v čem je teda inovativní? Inovativní nanotechnologie. Nanotechnologie. Já ti řeknu, na co to je dobrý. Všichni známe, že když máš nějaký plast, tak pohlcuje pachy. No. Tato inovativní nanotechnologie nepohlcuje pachy. A nepohlcuje barvy, to znamená pak, že třeba budeš dělat mrkev, tak mrkev ta bohužel barví. Tak to nebude oranžový. Vyzkoušíme to. No jasně, tak máš tak tam květák, máš tam brokolice, teď bereš do ruky, ano, kedlubna melounová. Kedlubna, neznáš, víš? Můžu ochutnat kedlubnu melounovou? Jasně, dej si, to víš jo, proto jsem to sem vzal. Dobrý, dobrý. Skvělý. Hele, tak já jdu na to. Na kraje, se ti to líbí, nechám to na tobě, jsi šikovný kluk. A já udělám k tomu normální řezy z lososa. Hele, já dám olejový olej, mám tady 3 stroužky česneku prochu. Já mám kombinaci peps a sůl, to nedá. Jo, ty máš kombinaci, já jsem chtěl, já jsem chtěl, můžeš, můžeš, pojď, pojď, se, pomáhaj. Nadrobit. Brokolice. Přidám tam tymián. Jo, vidíš, já tam dávám i ty stonky, ať se to hezky navoní. Jo. Teď tam posadím ty naše fešáky, aby se mi losos pěkně porestoval. Kápnu ještě přes něj nahoru olový olej, maličko. Tady dám ještě kedlubnu melounovou, poslední kus, a já mám hotovo. Jo, řetkvičku, pozor, řetkvičku. Důležitá zpráva, diváci. Misku jsme naplnili vodou, je tam daná ryska, nezapomeňte na to. Sůl, dal si? Dal jsem, ale ještě trošku přidám. Klidně. My jsme se do toho tak zabrali, že si ani nepovídám. Baví tě to? No baví mě to. Já jsem nadšenej. Vážně moc? Tak. Já mám hotovo, tak já tu misku, to inovativní nádobí, přiklopím tou nanotechnologií přiklopím a... Ano, a pojď ke mně, dáme to do mikrovlnné... Nemám to nějak zajišťovat? Ne, tak to stačí, nehledej komplikace. Je to tam? Dej to tam, dáme si tady 750W, máme, dáme čas, dáme tam 10 minut a jedem. A jedem. Petře, k lososu jsem přidal citron. No, jak to, že na pánvičku? On se hezky jako vorestuje a změkne, on se vohře a změkne. Líp se vymačká. Ano. A teď ti ukážu, děláme se takovou rychlou majdu. Podívej, mám to rozpálený, no. Maličko, dělal jsem vína. Víno. Tady mám citron, hele, hop tam s ním. Tady mám kopr. Děláme se takovou jakože koprovo-citronovou remuládu. Je, na kopr, na to já jsem takovej, no ne, lehce alergický. To je pro mě dneska výzva. Tak doufám, že to dneska bude teda dobrý. A dám tam máslo a máslem to jako pěkně jako zahustím. Chceme, aby to bylo takový, jako víš, povolený v tom. Tak, dám tak, sůl a peps. 4, jak jsi na tom? 3, 2, 1, hotovo. Tak, ať se nespálím, už to vydávám. Neříkám teda, že je to jako úplně... Michelinská kuchyně z mý strany, ne, jsme ale na, povedlo kamaráde, se. Jsme na chalupě, no, a máme jenom jeden sporák a děláme holkám naprosto fantastickou večeři. Pojď, nandáváme. Ten půjď si mojí žíci a per to na ten talíc, takhle na střed mi to dej, víš? Ať se nám to, jako, ať se nám to tady líbí trochu. To já to hezky nandám, potom to vyfotím a dám to na Instagram. Já ti tam doplním. Teď se strašně jako hodí. Jsi šikovný kluk. Na střed, jo, všechno. Nemusíš všecko, tak se nepřejím. Květáček trošku. Od každého kousek dej. A mě tam dej, víš co? Jak se to jmenuje? Kedlubna melounová. Přesně tak. Já tě zkouším. S tím před holkama zamachrujeme, to je jasná věc. Brokolice. Ono stačí, ale pěkně. Tak ještě trošku květáku, aby bylo takhle bílý tady takhle. Petře, veškeré naše patenty a vychytávky najdeš na našich stránkách www.tesco.cz. Přátelé, dobrou chuť. Dobrou chuť.